Abraka, dabraka, pic. Padej domů, máš u baráku exekutory. Počkejte do podpory. A já jsem si v životě užil až až. Teď už se můžeme za tátu akorát tak modlit. A 21. Výhercům gratulujeme. Vy jste vyhráli? Co? Kdo? Já tomu nevěřím, ukaž mi ten tiket. Ty jsi ho přesebrala. Co? Právě se ti ho dávala do ruky. Rozuměj jako nohy. Buď ho máš nebo ne. Jo, ty jsi dostala chuť na pracháč. Ty, kolik to je? Milion? Nebude byl, Luďku, míňo. 176 milionů. 176 milionů. Musíme to udržet v úplný tajnosti. Teď jsem ti zaplatil, abys to nikomu neříkal. No, tak teď budeš muset zaplatit ty vlastně. Dám 20 tisíc tomu, kdo mi nechá svůj vstup. Fin de la Claire, pane. Co? No, objednal jste si to nejdražší. Co to je? To je vůně nového auta. Miláčku, po někdo nás naboural, chudáček. A jsme se květ. To pro 500. Jo, jasně, v pohodě. Jsou doma. Dobré. Já ti taky něco dlužím. To já dlužím tobě. Ahoj, brášku. Najednou si se mnou všichni chtějí povídat. Jsem Patrik, more. Jani, já ti to vysvětlím. Tahle věta nikdy nefunguje. Ty jsi čumák. Radši se zvykej. Protože takhle to teď bude pořád. A já bych právě strašně potřeboval 10 tisíc. Ty vole, ale to jsou úplně vyhozený prachy. Spali jste spolu? Překvapení. Humor, já dělám humor. Věřte mi, boha nasrat nechcete. Závodní vole. Ferrari. No a co budete dělat bez televize? Pane bohe. Umíš kopat, Patriku? Nevtipné, ty vole. Ty ptáš černýho, si umí kopat, jo? Já jsem s klupáčem narodil, kámo. Chcela jsem se nakopat klupáčem do země. Ty jsi zde najebal do ženy, ty vole.